celý motiv této knížky vlastně vznikl někdy kolem roku 2013, když jsem navštívil přednášku Jakuba Rozehnala, což se mi dneska stává už velmi výjimečně, že jsem na cizí přednášce, protože jich mám tolik, že nestíhám jiný. A Jakub tam vyprávěl o vzniku planet a uváděl, že ten plyn a prach v nějaké mlhovině, že vlastně se houlí k sobě pomocí elektrostatické síly, že to není gravitace v počátku. A přirovnal to k tomu, když máte v domácnosti prach, tak jak chodíte po té místnosti, no tak ten prach se v podstatě dostává do těch rohů té místnosti, kde ho nevíříte, a tam ta elektrostatická síla začíná z něj dělat takové krásné chuchvalce. A na té přednášce řekl, že kdyby ta hospodinka počkala 500 000 roků, tak se jí tam vytvoří zárodky planet, což je krásný astronomický experiment. A mě to obrovsky zaujalo a přišel jsem za ním potom a říkal jsem mu: Jakube, to je ale dobrý téma na knížku, že bychom napsali spolu knihu takovýhle ty jevy v kuchyni a jak to souvisí s jevy ve smíru, že jo, bordel v kuchyni, planety vznikající a ono je to vlastně to samý. A Jakub říkal, to je super nápad, a domluvili jsme se, že teda na tom budeme dělat. Rok se nic nedělo, no tak další rok jsem testovně napsal jeden příběh, Jakub se na to podíval, říkal, jo, to je super, já budu pokračovat, zase se rok nic nedělo, tak jsem napsal druhý, zase se rok nic nedělo, tak jsem to dopsal, že jo. A pak vyšla tahle ta knížka, Jakub se strašně rozčílil, že jako jsem na něj nepočkal a byl z toho takový zapšklý, tak jsem mu říkal, že mám geniální nápad, aby napsal pokračování Z postele do vesmíru, kde má bohaté zkušenosti, a on se naštval ještě víc. Pak už to bylo v pohodě, pak teda se s tím smířil. A já jsem pro ten dnešní večer vybral 4 příběhy z té knihy. Kapky se koulí, když si voda klokotá, šálek čaje a zrcadlo. Tak snad, pokud jste tu přednášku slyšeli, alespoň některé z těch témat se liší. Díváme se na vodní kapky. To nejsou jen tak ledajaký vodní kapky, jsou to vodní kapky ve Zlíně na okně Ivana Havlíčka, který kreslí doprovodné obrázky k mým knihám. A když se na tu kapku podíváte, tak tam je nebe, dům, komínek, kouř, zapadající slunce, v té kapce úplně všechno, celý vesmír, v každý z nich. Jo, takže kapka je velice bohatý svět, kde můžete vidět lecos. Z toho by se dalo i věštit, z takový kapky, že jo. Což mě připomíná televizi Nova s věštěním, ale to patří do jiných příběhů. Taková kapka, když máme atomy či molekuly uvnitř, tak na ně působí síly ze všech stran, které se vyrovnají. Pokud jsou ty atomy či molekuly v blízkosti povrchu té kapky, v případě vodní kapky jsou to molekuly vody, no tak se všechny síly nevyrovnají, protože vně už je jiná tekutina, je tam vzduch. A to, že se nevyrovnají, způsobí vznik takové elastické vrstvy povrchové. Fyzikové hovoří o povrchovém napětí, jako by tam vzniklo pnutí. A abyste tu vrstvičku prorazili, tak musíte působit silou. Takže představme si, že na té vrstvě si vytkneme centimetr a chceme krstvrstvu projít, tak u vody musíme působit zhruba 1 mN na centimetr, abychom krstvrstvu prošli. Což není zase tak málo, jo. U lihu je to méně, u rtuti je to více. No a právě to způsobuje, že když budete opatrní a budete tam pokládat, ne že ji tam vrštíte, ale takhle pomalinku, polehonku tam dáte sponku, tak ta sponka nepropadne, protože to povrchové napětí jí drží, ta pružná vrstva. Dá se takhle položit jehla, která plave, lecos, i ty různé takové bestie, co jsou v rybnících. Já se neodvážím říct, co to je, protože já se svými znalostmi biologie bych řekl, že to je vodoměrka, to jsem se jednou pokusil nějakému biologovi říct a ten mě teda hnal, že je to něco úplně jiného. Má kotla.
To je strašně ošklivé slovo. Dobře, no tak je to vodní bestie, která využívá povrchové napětí a pohybuje se na té vodě. Co se týče tvaru vodní kapky, tak já vím, že všichni máte NASA spojenou s kosmickými lety a high technologiemi, tak v NASA také dělají i jiné věci a kolem roku 2000 odborníci z NASA vlastně zjišťovali, jaký má vodní kapka tvar. Vodní kapka, která padá vzduchem. A toto je výsledek numerické simulace, kdy malé vodní kapky jsou přibližně sférické, větší vodní kapky jsou dole sploštělé. To je tím, jak ta vodní kapka padá, tak na ní působí tíže samozřejmě a proti působí odpor vzduchu. A ten odpor vzduchu stále splošťuje a splošťuje tu spodní hranici kapky. Až kolem 7 mm to začíná být prohnuté dovnitř. A to je vlastně maximální rozměr, který vodní kapka může mít. Protože jakmile je to už takhle prohnutý, tak ona se rozdělí na dvě menší kapičky. Čili z těch simulací vyplynulo, že maximální rozměr kapky je nějakých 7 mm. Větší kapky už nemohou existovat, ty se dělí. A další věc, vodní kapka, když padá, tak jednak na ní působí tíže. Pod tíží ta kapka se pohybuje stále rychleji a rychleji. Tím narůstá ta síla, která je od atmosféry až do okamžiku, kdy se obě síly vyrovnají. A pak už se kapička nezrychluje a snáší se dolů konstantní rychlostí. Ta konstantní rychlost vychází z té numerické simulace pro 4 mm kapku metr za sekundu, pro 6 mm 9 metrů za sekundu a ty větší kapky už se dělí. No a tuhle tu numerickou simulaci americké NASA ověřovala parta fyziků v Mexiku v roce 2009, kdy měli vysokorychlostní kameru, natáčeli, tam pořád prší, že jo, proto tam půjde mnoho astronomů příští rok na zatmění slunce, aby viděli, jak v Mexiku krásně prší. A no to nechme být radši, přeji jim, aby tam bylo slunečné počasí. A oni s tou vysokorychlostní kamerou teda natáčeli kapičky, zjišťovali jejich rychlosti, jejich tvar. Ty tvary naprosto přesně odpovídaly té simulaci. To rozložení rychlostí ne, protože tam bylo spousta malých kapek, které měly podstatně větší rychlost než 1 metr za sekundu. Tak nejprve vznikla pochybnost, že americká NASA teda měla tu simulaci špatně, ale pak si uvědomili, že vlastně ty velké kapky, třeba tato, když je tady prohnutá, tak ona se rozdělí na dvě a ty dvě menší kapičky si chviličku ještě drží rychlost té větší kapky. A to byl důvod, proč v těch simulacích měřili u těch malých kapek velké rychlosti, než vlastně ta kapička se zbrzdila na tu rychlost, která ji odpovídá. Či to byly rychlosti zděděné z těch větších kapek a ukázalo se, že ta simulace je naprosto v pořádku a korektní a že je to správně. Pokud znáte od Ondřeje Sekory takový ty kapičky tohohle typu, tak taková kapička v přírodě neexistuje. Maximálně u kohoutku, že to tam jako odkapává, ale i tam je ten tvar jiný, je to spíše umělecká nadsázka. Tak to vypadají skutečné kapky. Pojďme nyní k Leidenfrostovu jevu. Johann Gottlieb Leidenfrost, německý lékař a teolog, přišel na to, co asi všichni znáte právě z kuchyně, že když máte kapičku na rozpálené plotně, tak za některé situace kapička zasyčí a je pryč. A jestli ta plotna má dostatečnou teplotu, tak ta kapička nezasyčí a začne tady poskakovat a vydrží extrémně dlouho. Proč tomu tak je? Protože ta kapička na styku s tou plotnou se mění na páru a ta pára pod ní udělá izolující vrstvu. A ta izolující vrstva brání přestupu tepla z plotny do té kapičky. A ta kapička skutečně může vydržet za optimálních podmínek 4 i 5 minut nad rozpálenou plotnou a poskakuje tam a ta vrstva jí drží a izoluje od té plotny. Té teplotě se říká Leidenfrostova teplota.
Pakliže je teplota nižší, kapička zasyčí a zmizí. Pakliže je teplota vyšší, tak se tam vytvoří ta izolující vrstva vodní páry. Pojďme se na to podívat. Vidíme plotnu kapičky, které se nevypařují okamžitě. Je pod nimi izolující vrstva. Skutečně to tam může vydržet řádově minuty. Můžete doma experimentovat s ledním frostovým jevem. Takhle to vypadá ze strany. Na dalším videu, které bylo uděláno na univerzitě v Basu, měli vysokorychlostní kameru a tady jsme pod Leidenfrostovou teplotou, kapička zasyčí, odpaří se. Jakmile zahříváme, tak překročíme teplotu nějakých 240-250 stupňů a v tu chvíli už je tam Leidenfrostův jev, že ta kapička se koulí. Jestliže budeme mít takovýhle zuby, tak na tu kapičku pak bude působit síla, která není svislá a může tu kapičku vést i do kopce, což je docela dobrý jev. My jsme se ve škole všichni učili, že kapičky nebo voda, že teče jenom dolů, že jo. To vůbec není pravda, prosím vás. Voda může bez problémů týct do kopce, pakliže je na rozpálený plotně, to je ono. Pilovité zuby, rozpálená plotna a ta síla jde kolmo na ty zuby, jo. Takže vidíte, jak svižně kapičky běží do kopce díky tomu, že ta pára na ně tlačí a odtlačuje je směrem vzhůru. No, takže voda může týct i do kopce. Tady vidíme detaily z té vysokorychlostní kamery. A oni takovýchto zubů využili ke konstrukci bludiště, což je, já bych to možná tady zastavil, jestli se mi to podaří. Jo, podařilo. To je taková hra, kterou jsem měl jako dítě. Byl to takový kulatý, v tom byly přihrádky, malinká kulička a člověk měl tu kuličku natáčením dostat do dírky. Já jsem byl cholerik už v dětství. To bylo neuvěřitelně složitý a strašně mi to dělalo problémy. Nakonec jsem bohužel teda tu hru zničil a tím jsem vyřešil problém, jak dostat kuličku do dírky. A tady to vymysleli na této univerzitě fantasticky. Jsou tady jednotlivý bloky s těmi zuby. Ty zuby třeba tady vidíte, že jdou tímto směrem, jinde jdou jiným směrem. A výsledek je, že ta kapička je těmi zuby, tou silou té páry vedena tím bludištěm tak, aby jim prošla bezproblémově. Takže tohle to mít, tak vlastně nemusíte dělat nic. A kromě nějakých zbloudilých kapek, která se netrefí, všechny ostatní jsou vedeny správným směrem a normálně, když ta kapka se dostane sem, tak krásně zatočí. Pojďme se na to podívat. Aha, jo, tak to musíme pustit znova, no tak to se nedá nic dělat. Já myslím, že jsem to zastavil a ono. Aha, tak to musím jít ještě vlastně zpátky asi o jedno, aby se to znova rozběhlo. Jo. Nevadí, ono je to asi minutu k tomu bludišti. Ta síla vlastně kolmá na plochu toho zubu, která se stýká s tou kapkou
a tím pádem ta síla je šikmo. A jakmile je šikmo, tak tu kapku už vede správným směrem a může pak cestovat do kopce. Běžně ta ledofrostová teplota je někde kolem 230-240 stupňů Celsia. Tohle je samozřejmě zpomalený a vidíte, že ta kapka tam vydrží řádově minuty. Tak a o to to jde. To už jsme viděli. A teď se podíváme na kapičky v Bludišti. To Bludiště je sestaveno právě z takovýchto bloků. To jsou oni. A tady jsem video si myslel, že jsem zastavil, ale opustil jsem ho, takže... To je jiný kafe, než hejbat nějakou kuličkou kovovou. To prostě běží samo. Tak jestli tady někdo učí někde fyziku na střední škole, tak tohle to je krásný experiment, který se tam dá dělat a ukazovat, že vodní kapka může zatočit směr, běžet do kopce. Tady vidíte taky ty zuby, že jo, jak jsou směrovaný. Občas samozřejmě nějaká, to je jako ty, co si myslí, že země je plochá, no tak občas tady nějaká pomílená kapička, to je běžný jev. Pojďme dále k Leidenfrostově jevu a věcem, které napadly Hanse Alféna. Hans Alfén byl vynikající fyzik, který dostal Nobelovu cenu v roce 1970 za konstrukci magnetohydrodynamiky. A to je vlastně popis plazmatu jako tekutiny a v rámci tohoto nového popisu on objevil, že magnetická pole mohou difundovat z místa, kde jsou silná, do míst, kde jsou slabší a současně, že magnetická pole se mohou pohybovat s nabitou tekutinou. To je to, co známe, když od slunce se utrhne chomáč plazmatu, tak si sebou nese magnetické pole, přinese ho k zemi, tady se kombinuje se zemským magnetickým polem, dojde k magnetické bouři. A Hans Alfén dělal i jiné věci než magnetohydrodynamiku, zabýval se velkým třeskem, zabýval se nerovnováhou hmoty a antihmoty. A tady občas slýchávám, že Hans Alfén byl kontroverzní fyzik. Jo. To je naprostý blábol, protože Hans Alfén byl fyzik, který dělal svou práci. Tečka. A práce fyzika je vymýšlet, jak jevy fungují. A pokud fyzik opakuje to, co už udělali lidé před ním a nic nového nepřináší, ano, pak je to fyzik tabulkový, tak, jak si ho představují média, že je úžasný a plní plán, ale skutečný fyzik, který vymýšlí, jak věci fungují, se musí tu a tam mýlit. A dokonce není to tu a tam. Skutečný, opravdový fyzik se mýlí v 90% svých předpovědí a v těch 10, kde je úspěšný, za to potom dostává opravdové ceny a za to dostal Hans Alfén Nobelovu cenu. A jedna z věcí, ve kterých se pouze částečně mýlil, jeho napadlo divný, ten vesmír je z hmoty, že jo. Přitom na počátku v průběhu velkého třesku by mělo vzniknout stejně hmoty a antihmoty. Kde pro boha ta antihmota je? Kam zmizela? No a jeho napadlo, že by ta antihmota mohla ve vesmíru být. Že my jsme prostě v části vesmíru, který je z hmoty, někde kus vedle bude část vesmíru z antihmoty a o kus dál zase část vesmíru z hmoty, že ten vesmír je složený z oblastí hmoty a antihmoty. Což masírování sci-fi, každý z nás si řekne, Ježíš Maria, tam, kde se setká hmota s antihmotou, tam to udělá boom. Jo.
Ale tak to není, neudělá to bum, protože jestli se vám setká hmota s antihmotou, tak se tam potká nějaký elektron s pozitronem, ty budou anihilovat a vznikne elektromagnetické záření. A jsme u Leidenfrostova jevu. To je to samé jako ta kapička na rozpálený plotně, kde vznikne vodní pára. Ta vodní pára uteče pryč, ale je stále doplňována z té kapičky a ta vodní pára izoluje tu kapičku od té rozpálené plotny. A když budeme mít oblast hmoty, antihmoty, tak na té styčné ploše bude docházet k anihilaci, bude tady vznikat elektromagnetické záření a to elektromagnetické záření bude velmi dobře izolovat tu hmotu od té antihmoty. Takže nikdy se nestane to, že by se prolínaly a udělalo to boom a objemově se sešly. Na té styčné ploše bude probíhat pouze plošná anihilace, nikoliv objemová. A to je velmi pomalý proces a ta plošná anihilace bude neustále vytvářet elektromagnetické záření, které bude z toho místa unikat, ale bude izolovat tu hmotu od antihmoty. Takže Hans Alfen aplikoval Leidenfrostův jev, který známe z té kuchyně na astronomii a ukázal, že vlastně nikdy, když se potká objekt z hmoty s antihmoty, že to nebude mít explozivní charakter. Vždycky to bude velmi pomalá anihilace na styčné ploše, no a pak není problém, aby ve vesmíru koexistovaly oblasti hmoty, oblasti antihmoty. Pokud by jeho myšlenka byla správná, a ona správná je, co se týče toho, že hmota s antihmotou nebouchnou. Tam je to správný. Ale v přírodě tomu tak není, protože na těch styčných plochách, kde teda elektrony a pozitrony mají anihilovat, tak tam ta anihilační čára, ty fotony by měly mít energii 511 kV a to jsou fotony, které můžeme pozorovat ze Země. A ze Země, když hledáme tuto čáru 511 kV, najdeme ji třeba v centru galaxie naší, kde je způsobená vysoce energetickými procesy v okolí té centrální černé díry, kde vznikají elektron-pozitronové páry a zase anihilují. Ale není to tak, že by v centru galaxie byla antihmota. A nikde jsme nenašli ve vesmíru nějaké intenzivní zdroje plošné té čáry 511 kV, takže není tomu tak, že by vesmír byl rozdělen na oblasti hmoty a antihmoty, protože to bychom experimentálně museli vidět. Takže byl to skvělý nápad, ale příroda se zachovala jinak. A to je to, co by měl fyzik dělat, mít skvělé nápady. A čím jich víc bude mít, tak tím je pravděpodobnější, že se občas trefí do toho, jak ta příroda funguje. Já si vzpomínám na jednoho tabulkového vědce, vede dneska katedru fyziky na naší fakultě. A ten chrlí zhruba 30 článků ročně. Když se na ně podíváte, to má permutované odstavce, permutované nadpisy, je to pořád jedno a to samý. To je typický příklad fyzika, který nic neobjevuje a plní tabulky a plní hodnotící kritéria. Toto je obrázek vlastně na té čáře 511 kV naší galaxie, kdy tam v centru kolem té černé díry nějaká antihmota je, ale není to antihmota toho typu, co hledáme. Jsou to prostě pozitrony vznikající v těch vysoce energetických procesech, které anihilují s běžnými elektrony. Tak, další, co se týče kapek vody, je obyčejnská duha. Tenhle ten obrázek, když jsem... Dobře, Pavel Neisser je tady. Pavle, že jsi mi angažoval do této přednášky, protože když jsem se podíval ten obrázek v té knížce, tak v té knížce je špatně, tak jsem ho opravil a už jsem dal nový PDF na Aldebaran se správným obrázkem, tam chybělo křížení těch čar. Pojďme si vysvětlit, jak vzniká duha. Slunce svítí, světlo slunce prochází přes vodní kapky, bílé světlo se láme na vstupní hraně, ale index lomu červeného a modrého světla je různý. Modré světlo se láme více, takže modré světlo se zlomí více, odrazí se, zlomí se více a výsledek je, že bílé světlo ze slunce na vodní kapce se rozloží do spektra mezi 40 stupni a 42 stupni, takže pozorovatel na 40 stupních vidí modrou barvu a na 42 stupních vidí červenou barvu, což je ta klasická duha a je to příklad rozložení spektra na vodních kapkách. V principu je možné, že by ta vodní kapka se tadyhle takhle tomu světelnému paprsku postavila a ten světelný paprsek
se odrazil dvakrát na té zadní stěně, pak je to takzvaná sekundární duha. Tady se díváme na obrázek pořízený v Norsku v roce 2007, kde vidíme primární duhu 40 stupňů, 42 stupňů. Jak jsme si říkali, ta primární duha vzniká rozložením bílého světla tak, že při tom prvním lomu se modrá s červenou odliší, na zadní stěně se odrazí a tady se odliší ještě více a výsledkem je tedy primární duha. Pokud ten paprsek bude vstupovat v dolní části kapky, může se stihnout odrazit dvakrát a výsledek je, že pod 51 stupni přichází k pozorovateli, takže vidíme další oblouk vlastně s úhlovým rozměrem 51 stupňů, ale pořadí těch barev je tady obrácené. Takže tady je červená barva na vnitřní hraně, modrá na vnější a kromě toho, že je to obrácené, tak to, že by se tam ten paprsek trefil tak, že se to stihne odrazit dvakrát, je méně pravděpodobné než tato situace, takže ta sekundární duha je vždycky slabší a málo kdy je vidět. Co je na tomto obrázku zvláštní, že tam nevidíme jenom dvě duhy, vidíme ještě odrazy ve vodní hladině, to je třetí, čtvrtá, no a pak je tady něco divného, co zřejmě asi vzniká na vodní páře, která se tady odpařuje z toho prostředí. Tahle ta duha nebyla uspokojivě fyzikálně vysvětlena, ale všechno nasvědčuje tomu, že to souvisí s vodní párou, která tady se drží nad tou vodní plochou. A mně se tenhle obrázek strašně líbí, protože je to obrázek fyzikální, mám ho rád, je to z reálného světa a relativně nedávno na internetu proběhl obrázek duhy s nějakou báchorkou, jak někdo za výjimečných podmínek vyfotografoval úžasnou duhu. Prosím, to je naprostá blbost, takhle duha nikdy nemůže vypadat. To je výsledek AI, umělé inteligence, která zas tak inteligentní až není a vytvořila tento obraz. Koho by zajímalo podrobně, proč je to úplně špatně a nefyzikální, což jako asi je vidět na první pohled, tak Martin Setvák na Facebooku podrobně ten obrázek rozbírá na svých stránkách a píše, co to je za absurditu a nesmysl. Nicméně to, že Martin Setvák píše, že to je blbost, neznamená, že to lidi nebudou šířit dál a kopírovat a vyprávět, jak je to úžasný snímek a jak skvělý fotograf měl úžasné štěstí, že vyfotografoval takovouto ptákovinu. Pojďme k druhému tématu. Když si voda klokotá, var vody, ať už to děláme na sporáku, nebo v rychlovarné konvici dneska, asi málo kdo používá plynový sporák. Udělám takový test, kdo tady má plynový sporák doma. A tak to je dobrý, to jsem čekal, horší. Já teda jo, já ho používám velmi rád. Tak pokud budete zahřívat vodu v kádince, nebo taky v hrnci, že jo, a to je kádinka, aby to bylo vidět, tak co se děje? Ta spodní část, tady přechází tepelný tok, který ohřívá vodu, a v té ohřívající se vodě se začnou tvořit nejprve malinkatý bublinky. Ty první bublinky to nejsou, prosím, bublinky vody, jak by člověk odhadnul, ale v té vodě je spousta nečistot. Oxid uhličitý, kyslík, dusík, natahaný z atmosféry. Takže ty první bublinky plynů, které se tam tvoří, to jsou bublinky z těch nečistot. Teprve mnohem později se začnou tvořit malé bublinky vodní páry. A v té první fázi ty malé bublinky, tady to už je pozdější fáze, ty malé bublinky stoupají z hůru, kde jsou jiné tlakové poměry a ta bublinka zmizí a imploduje. A při té implozi vyrobí zvuk, že jo? Když něco imploduje, udělá to zvuk. A miliony takových implodujících bublinek udělají to šumění. Když budete mít rychlovarku, zapnete ji, tak to nádherně šumí, syčí to, tak to jsou ty implodující bublinky, které se nedostanou k povrchu a implodují. Jak ale progreduje ten tepelný tok, tak ty bublinky se dostávají stále do větších a větších výšek a pak je okamžik, kdy už se dostanou k povrchu, takže ten zvuk utichne. To je přesně, když budete mít rychlovarku,
tak to nejdřív šumí, pak je chvilka klidu před bouří a pak se to začne vařit. Tak ten klid před tou bouří je, že ty bublinky už neimplodují a už se dostávají až k povrchu. No a v okamžiku, kdy se to začne vařit, tak se vytvoří vzestupné a sestupné proudy, to je to klokotání, kde ty vzestupné proudy nesou teplou energii zhůru, tam se ochladí a ty sestupné proudy ji nesou dolů. Takže to je zhruba řečeno o tom, co se děje při varu. A... Ano. Můžeme podle toho zvuku určit asi, jak je ta voda horká? Když je to úplně nahoře, tak už je to stovka, že jo? No, asi moc ne, protože on ten zvuk je docela intenzivní a pořád stejně intenzivní. Ne. Není, jo? Já jsem teda s tím... Odhaduju, kdy mám zalejit dnes kafe, jo? To nemá být stovka, ale 90. Jo, no tak pak asi jo, no, tak podle intenzity toho zvuku. Na začátku to nebude intenzivní, než se rozjedou ty bublinky a na konci teda tam je ta hrana. Tak asi to jde, no, kdo umí, ten umí, no. Tak já, když tady hovořím o varu, tak si vždycky vzpomenu na dětičky, který přesvědčit o tom, že dát pokličku na hrnec, když něco vaří, že teda uspoří energii, to byl marnej boj. Jo, poklička ne, oni tam to chtějí vidět. A navíc teda, když ten plyn pod tím je na plný koule, ať to mají sebe víc a už se to vaří, že jo. A oni ještě přitlačejí na pilu, prostě víc než 100 stupňů tam neudělají, kdyby se zbláznili, jo. Takže je to už naprosto zbytečný a stačí ty plameny stáhnout a jenom ten var udržovat. A otázka, zda pokličku ano či ne, záleží na tom, co chcete dosáhnout, že jo. Pokud chcete dosáhnout, abyste vodu natočenou do hrnce, která má 20 stupňů, přivedli k varu, ke 100 stupňům, ano, poklička je na místě a je nesmírně důležitá, protože vrací ty horký unikající molekuly zpátky a izoluje od okolí. Pakliže ale už se vám ta voda vaří na 100 stupních a vy ji chcete vyvařit úplně, což mi děti taky dokázali, vždycky pak jsem vyhazoval černý hrnec úplně s těma zbytkama tam, že oni zapnou sporák a jdou pryč. A tak jestli chcete opravdu tu vodu vyvařit do mrtě, tak tam je úplně jedno, zda tam ta poklička je nebo není, protože ta voda už 100 stupňů má. A jakýkoliv teplo, který do toho přidáte, tak už tu vodu mění na vodní páru. A je fuk, jestli tam poklička je nebo není. Ta vodní pára, když tam poklička není, půjde zhůru, když tam je, tak uteče do boku. Takže pakliže vaším cílem je ohřát chladnou vodu na teplou pokličku, ano. Pakliže vaším cílem je vodu vyvařit tak, aby hrnec zčernal a vyhodili jste ho, pak je naprosto lhostejné, zda tam pokličku dáte nebo nedáte. A hodně se hovoří o tom, jestli je dobré uvařit vajíčko tady v podmínkách pražských a nebo vyjet na Sněžku nebo někam do hor, kde bod varu je nižší samozřejmě. Jo. Bod varu se snižuje o 3,5 stupňů na kilometr, takže když vyjdete na tu Sněžku, tak je tam bod varu o 6-7 stupňů nižší než u hladiny moře. A jestli to vajíčko uvaříme dřív nebo ne, a člověku tak logicky napadne, no tak je tam nižší teplota varu, tak se to bude vařit dřív a vajíčko bude uvařený dřív, jezděme do hor vařit vajíčka. Jo. Ale není to tak. Jo. Na to, aby se vajíčko uvařilo, musí dojít chemickým změnám a na hranici žloutku musí být teplota 63 stupňů Celsia. Při těch 63 stupních Celsia dochází k chemickým změnám v těch bílkovinách a to je to tuhnutí toho žloutku, který všichni známe. A tepelný tok z vnějšku toho vajíčka do centra je úměrný rozdílu teplot, ploše a vzdálenosti, kterou je třeba projít. Když máte okno, čím větší okno, tím větší tepelný tok, tím větší tepelné ztráty. Čím tlustší okno máte, tím menší ztráty. Jo? Takže to je tenhle ten vztah. A teď se zmiňuje nějaké normované vajíčko z Kauflandu. Tak plocha je vždycky stejná, ať to děláte na horách nebo v nížině.
dostat se od povrchu vajíčka na hranici žloutku, to je to D, to je stejný, zase na horách i v nížině, čili jediný, co se vám liší, je delta T. Potřebujete na tom žloutku dosáhnout 63 stupňů Celsia a tady v Praze budete na té vnější hraně mít 100 stupňů a na těch horách 95 stupňů nebo 94 stupňů. Takže rozdíl tepl na těch horách je nižší, nižší tepelný tok, bude to trvat déle. Takže není to tak, že by vajíčko na horách jsme uvařili dřív, bude se vařit déle. Tak tohle je jenom nějaký video, abych se mohl napít kafe, který je celkem k ničemu, ale já tam vkládám takový. Jsou tam hezky vidět ty kapičky, které implodují. Když jsem byl kdysi na jedné konferenci v Rumunsku, tak tam byl poustr, kde byly rovnice, jedna chyba vedle druhý. U toho stále autoři toho poustru, tak jsem říkal, tady máte chybu, tady, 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 tady. Zase, jak to tady můžete? To? Říkal, my jsme experimentátoři, my jsme něco měřili jenom. A říkal, proč tam máte ty rovnice? A oni říkali, no to je dekorace, aby to hezky vypadalo. Tak tohle video, to je taková dekorace, aby to hezky vypadalo. Jinak je vcelku k ničemu. A jo, tak je tam dobře vidět sestupné proudy. Tak pojďme dál. Podobné vzestupné a sestupné proudy vznikají na Slunci. A je to tak, že energie, která vznikne vnitru Slunce termojadernou fúzí, tak nejprve je šířena zářením. Ty fotony uvolněné při termojaderné fúzi jsou zachyceny volnými elektrony, znovu vyzářeny, zachyceny, znovu vyzářeny a tak to progredují k povrchu. A zhruba 200 000 km pod povrchem už jsou podmínky takové, že se rozvine proudění a dál to teplo je neseno vzestupnými a sestupnými proudy. Tady vidíme na tom videu vrcholky vzestupných, sestupných proudů, které nesou energii z hůru, tam se ochladí a nesou ji zpět. Je to úplně to samé jako v té rychlovarné konvici, jenom časová škála je značně pomalejší. A důležité je, že kritérium pro rozvoj vlastně tohoto konvektivního proudění spočítal jako první Karl Schwarzschild. Jestli jste to jméno už někde slyšeli v souvislosti s černými děrami, je to ten týž Karl Schwarzschild, který počítal poloměr černé díry, tak se zabýval i jinými věcmi a hledal podmínky, kdy vlastně v kapalině se rozvine proudění. A zjistil, že to je vlastně strašně jednoduchý, že tam musí být obrovský spád teploty. Čili jestliže se prudce mění teplota, tak vznikne proudění. Jestliže se teplota mění pomalu, tak proudění nevznikne. A v našem Slunci, kde probíhá většinou proton-protonový řetězec, kde ta závislost na teplotě není nějak výrazná, tak v centru nejsou podmínky pro rozvoj proudění. Proto se kolem toho centra šíří energie zářením. A teprve ve vnějších vrstvách ten spád teploty už je pořádný, aby se rozvinulo proudění. Proto u našeho Slunce to proudění je od 200 000 km pod povrchem až k povrchu. U hvězdách větších, které mají v centru větší tlak, tam dominuje CNO cyklus. Ten má tu teplotní závislost mnohem prudší a ty podmínky pro rozvoj proudění jsou v blízkosti jádra. Tam je to přesně obráceně. Kolem jádra, kde probíhá termojaderná syntéza, je vrstva, kde se přenáší energie prouděním a teprve pak nastoupí přenášení zářením, protože v těch vnějších vrstvách už ten spád teploty není značný. Takže Karl Schwarzschild nejenom černé díry, ale Karl Schwarzschild spočítal i kritérium, kterému říkáme Schwarzschildovo kritérium, pro to, za jakých podmínek se rozvine konvekce, proudění a jednoznačně ukázal, že to souvisí pouze a pouze s gradientem teploty, se spádem teploty. Je-li spád teploty velký, rozvine se proudění, je-li malý, nerozvine se proudění. Takže jsme se od té rychlovarky dostali až ke Slunci. Tak tady ještě jednou to video. Konvekce sluneční. Tohle to je taky docela dobrý a souvisí to s vodou. Když já to video zastavím teď hned, než to
než bude pozdě. A nejprve vysvětlím. Jestliže letí letadlo nad zvukovou rychlostí, tak se zvuk nemůže nikdy šířit před něj, že jo? Protože jestli letí nad zvukovou rychlostí, tak letí rychleji než zvuk a zvuk se šíří za ním v takovém kuželu. A na hranici toho šíření zvuku, v podstatě ty vibrace z toho letadla, to všechno je v tom kuželu za ním, za tím letadlem. Žádný zvuk z toho letadla se nemůže dostat dopředu, všechno jenom dozadu. Či veškeré zvuky a ruchy, které pocházejí z toho letadla, jsou v kuželu za tím letadlem, pohybují se nad zvukovou rychlostí. A na hranici toho kuželu, tam se prudce mění podmínky mezi turbulencemi, které jsou uvnitř, způsobené těmi zvuky, a tím klidným prostředím, které je vně toho kuželu. A přesně na této hranici může kondenzovat vodní pára, pakliže tam je. Takže pokud poletí letadlo tady v Čechách, no tak dobře, musí být hodně deštivé počasí, musí být spousta vodní páry, aby se za ním ta kuželová vrstva vytvořila. My nemáme moře, praotec Čech nešel dál, takže zůstal tady, možná je to dobře. Kdybychom měli moře a to letadlo letělo nad mořem, tak tam tý vodní pár je dostatek. A kdykoliv to letadlo nad mořem poletí nad zvukovou rychlostí, tak na tom kuželu, který tahne za sebou, v zvukovém kuželu kondenzuje vodní pára. No a toho se využívá při leteckých dnech. My tady máme spoustu krásných leteckých dní, třeba v Hradci Králové, ale nemůžeme tady ukazovat tento efekt. U moře ten pilot záměrně chvilku letí nad zvukovou rychlostí, vytvoří se za ním kužel zvuku, na té hranici vzniká vodní pára a kondenzuje a je tam bílý kužel vidět krásně. Pak sníží rychlost, kužel zmizí, pak zase zvýší rychlost, kužel se objeví a pro diváky je to velice atraktivní, ale není to nic jiného než kondenzace vodní páry na rázové vlně. Tady to vidíme. Toto letadlo letí nad zvukovou rychlostí, ne příliš velkou, takže veškeré zvuky z toho letadla se šíří za touto hranou dopředu nic. Kdyby letělo rychleji, tak ten kužel bude více protáhlý. No a na hranici těch turbulencí zvukových a klidného prostředí kondenzuje vodní pára. Pojďme, já to teda vrátím a pustíme si to celé znova. V roce 2012 Jones Beach. Všimněte si, že chvilku tam ten kužel je, to letí na zvukovou rychlosti, to letí podzvukově, teď na zvukově. Tak jestli letecký den, tak určitě u moře, abyste viděli tento efekt. Ale i v tom Hradci jsou ty letecký dny krásný. Teď letí na zvukově. Tak já myslím, to stačilo. A pojďme k dalšímu tématu o otáčení. Otáčivý pohyb je přírodě stejně vlastní jako jakýkoliv pohyb jiný, točí se lecos. A já nemůžu na začátku jinak než pražský kulaťák, který asi všichni znáte tady v Dejvicích. Já jsem za svůj život těch kulaťáků viděl opravdu docela, si myslím, velké množství. Od těch sofistikovaných v Anglii, kde před kulaťákem, před kruhovým objezdem máte rozřazení do pruhů, najedete do patřičního pruhu podle toho, kam chcete vyjet z toho kruhového objezdu a ono vás to vede a vyvede vás to přesně tam, jo, bezproblémově, nemusíte nikde se křížit, stačí jenom se zařadit do správného pruhu před tím kruhovým objezdem a vyplyne vás to tak, kam chcete. Když se zařadíte do levýho, tak asi vyjedete někde vlevo, když se zařadíte do pravýho, vyjedete vpravo, když se zařadíte do některých z prostředních pruhů, vyjedete nakonec za ním. Když se spletete, nevadí, dá se tam kroužit a přejíždět, že jo, to není problém. Potom zajímavé kruhové objezdy jsou v Turecku, kde každý troubí, jo, tam pořád troubějí. A my jsme tam kruhové objezdy na expedici využívali k tomu, že přece, když jsme byli 4 auta, tak se občas nějaký ztratilo. Tak jsme tam kroužili tak dlouho, než jsme se asi všichni sešli a pak jsme pokračovali dál. A samozřejmě troubili jsme, protože to tam je zvykem, tak všichni musí troubit. A jednou jsme takhle kroužili, ne z důvodu
že bychom čekali na ostatní, ale z důvodu, že já jsem nevěděl, kudy dál, jo. Tak jsme kroužili a Jakub seděl vedle mě a říkám, Jakube, kterou ulicí mám věc, jo, koukni se do mapy něco. To byla doba, kdy jsme ještě neměli GPSku. A Jakub se zamyslel a říkal, hele, Petře, ty seš vedoucí, ty budeš muset jednou určit směr. Jo. Nejhorší je nerozhodný vedoucí. Ukaž náhodně, prostě tam vyjedeme a uvidíme, co se bude dít. No. No tak jsme vyjeli náhodně, vyjeli jsme blbě, ale nakonec se to dalo opravit později, takže tam jsem pochopil, proč je Jakub tak úspěšný ve vedení i tohoto podniku, protože i chybné rozhodnutí je správné, protože je lepší než žádné rozhodnutí. To je velmi důležité. A pak ještě vzpomenu jeden kulaťák v Granadě. To bylo taky neuvěřitelný, ten je obrovský tam před konferenčním centrem. A to je mumraj všech možných motorkářů, vozidel. Jsou tam nějaký semafory, nevím, jaký mají účel, ale rozhodně, když je tam červená, neznamená to zastavit, všichni jedou dál a nevěnují tomu žádnou pozornost. A my jsme tam byli na konferenci a já jsem stál takhle u toho kulaťáku, vedle mě policista a tam zrovna projížděl motorkář, který něco řešil v mobilu a teď mu to podklouzlo, tak se tam zřítil, ten obrovský provoz, všichni ho objížděli, že jo. Člověk by čekal, že někam zdrhne, ne, on si to nejdřív musel doříct, tam jako si to dopovídal, policista se zájmem se díval, jak si tam povídá, nijak nezasahoval do věci. No pak, když si to dopovídal asi za 2 minuty, tak nasadil na tu motorku, zase odjel dál, takže v každé zemi hold jiný způsob průjezdu kruhovým objezdem. To, co tady máme v Praze, a vůbec v celé České republice a teď už míst i v Evropské unii, to je naprosto nebývalé. V Anglii, když vedete do pravého pruhu, tak vás to navede do té pravé silnice, abyste mohli odbočit a nebránili provozu ostatních vozidel, že jo? Ne, tady, když vedete do pravého pruhu, tak vás to povinně vynese do toho prostředního a vy z něj zase musíte přejít do toho krajního, jo? To je něco absurdního, co jsem neviděl nikde jinde na světě. A ještě, tohle je fotografie z doby, kdy tady nebyly předpisy Evropské unie, kdy tam byl normální přechod. Teď se ty přechody zužují do jednoho pruhu, jo? Takže vy vlastně všechen tenhle ten provoz, místa byly rozřazený správně, že ty vpravo pojedou doprava, ty v prostředku pojedou prostředkem a vyjedou tady a ty v levém pruhu to navede sem a vyjedou někam sem, tak místo toho to všechny svede do jednoho pruhu. Pak se všichni tady motají a přejíždějí a výsledkem je tady v této ulici zácpa někdy i kilometr dlouhá. Jo. Opravdu jsem to neviděl nikde jinde a nechápu důvody a nechápu ty, kteří tvoří takovéto řazení pruhů. Přitom průjezdnost tohoto toho kruhového objezdu je fantastická, kdyby to bylo správně namalováno. Ale není. Pojďme k jiným točivým pohybům, než jsou ty, které souvisí s politikou, jako je kulaťák v Dejvicích. Jestli jste někdy vařili čaj a míchali žičkou, tak tam nastane nebývalý jev. Ty lístky by člověk tak typoval, že od středivou silou se nasáčkou k těm stěnám a tam se přilepějí. A ono ne, oni skončí takhle uprostřed toho hrnce dole. Jo. To je strašně divný. Mnoho fyziků o tom napsalo mnoho traktátů a nikdo nevěděl, co s tím, proč tomu tak je. Až věc vyřešil v roce 1926 Albert Einstein. Ten přišel na to, kde je zakopaný pes a proč lístečky končí dole v konvici, uprostřed, ne na stěnách. Musí se to točit, že jo. Já jsem chtěl, aby nakreslil tohle, to mě Ivan Havlíček do té kuchyně. On vždycky, když něco kreslí, prosím, to není, že bych mu zadal nakreslit. On to musí experimentálně vyzkoušet, jo. Takže tady tohle je fotografie jeho ruky, jak točí čajem a zkouší, jestli opravdu to skončí dole. Někdy je to komický, když jsem chtěl, aby nakreslil ty potvory na tom rybníku, tak mi volal, že už má holinky a že už tam někde je u rybníku. Pak jsem potřeboval, aby nakreslil
regelaci v petce, tak jsem mu vysvětlil, dáš do petky vodu, dáš to do mrazáku, druhý den to vyndáš, dáš přes to strunu a ta struna tím bude procházet, tak to prosím tě nakresli. No tak on dal petku do mrazáku, druhý den mi volal, hele, tu petku jsem vyndal, ale ono to z toho nejde ten led vyndat, tak jsem říkal, použij něco ostrýho, samozřejmě a tím to dostaneš. Tak volal za 15 minut, už jsem pořezaný, už mám náplasti, jedeme dál. No a pak už teda nevolal Ivan, pak volala Mařenka, jeho žena, asi za 2 hodiny. Říkala, jestli nechci z Prahy si přijít ten bordel uklidit, že to dělal na koberci ten experiment. Ta voda tam stejkala. Takže on všechno prostě musí jako fyzicky vytvořit, ale pak vyrobí takový krásný obrázek. Jo? To je přesně to, co předtím tam bylo. Pojďme se podívat, proč ty lísky končí uprostřed. Je tady takzvaný primární tok. Já tady žičkou točím, to je ta žička, točím, roztočím tu tekutinu. Tomu se říká primární tok. A ten primární tok způsobuje jeden zvláštní jev. Vezmeme si nějaký element té tekutiny, třeba tadyhle ten na konci té šipky. Na ten element působí odstředivá síla směrem ven a taky gravitace směrem dolů. Takže výslednice obou sil, odstředivá síla ven a gravitace dolů, je šikmá. A hladina se ustaví vždycky kolmo na výslednici sil. Takže ta hladina, jestliže tady je síla dolů a síla ven, výslednice míří takto a hladina bude mířit takto šikmo. To je důvod, proč se tady vytvoří takovýhle profil, který, když se to dopočítá, tak vyjde parabolický profil. Či ta hladina se prohne do parabolického profilu. Tak to je první věc, kterou si musíme uvědomit, když chceme řešit problém toho, proč čajové lísky jsou uvnitř, že tady vznikne parabolický profil. Potom druhá věc, kde je nulová rychlost. Určitě uprostřed, že jo? Čím jsem dál od toho středu, tím je rychlost vyšší a vyšší, takže uprostřed na té vertikále je nulová rychlost. Pak je nulová rychlost u stěny. Tady zdánlivě, čím jdu blíž k té stěně, tím se to točí rychleji a rychleji, to je pravda, ale o tu stěnu se ta kapalina tře. A velmi rychle tady ta rychlost z maximální hodnoty poklesne na nulu. Takže všude u stěn. Tady jsou vnější stěny, dno, tam je nulová rychlost. No a jestli chci změnit rychlost na nějakou jinou, tak nejlépe se mění nulová rychlost. Takže jestliže tam mají vzniknout nějaké jiné rychlosti a jiné toky, tak musí vznikat tam, kde je nulová rychlost. V centru a při stěnách a u dna. Pojďme dál v té úvaze. Řekli jsme si, že hladina, když budu točit lžičkou, udělá parabolický profil. To znamená, že tlak toho vodního sloupce v tomto místě je větší než v tomto místě. Ten sloupec tady ke dnu je vyšší než tady. Jo, tady je víc vody, tady je méně vody. Čili u dna, u stěny je větší tlak než v centru. Tady je větší sloupec vody, v centru je menší sloupec vody. Tady je větší hydrostatický tlak, tady menší. Vzniká tady tlaková síla. A ta tlaková síla vzniká v místě, kde je nulová rychlost té vody. Takže velmi snadno tu vodu rozpohybuje. A vznikne tady proudění. Tomu říkáme sekundární tok. Primární tok je, jak točíme tou žičkou. Sekundární tok vzniká proto, že tady je větší tlak než v tomto místě. Větší tlak, menší tlak, tlaková síla žene tu tekutinu do centra. No a výsledkem je, že se tady vytvoří kompletní sekundární tok a ten sekundární tok u stěny snáší ty čajové lísky dolů. Ty jsou napitý, těžký a tady je sice tok vzhůru, ale ten je výrazně slabší než tok směrem dolů, takže ty lísky už nemají šanci se dostat nahoru. Takže primární tok vede ke vzniku sekundárního toku, který tady je naznačený. Ten sekundární tok stahne ty lísky dolů a nahromadí je uprostřed, kdyby byly lehonké, tak ty nejlehčí jdou ještě vzhůru, ale ty těžší už ne. Takže to je důvod, na který přišel Albert Einstein v roce 1926 a poprvé vysvětlil takzvaný paradox čajových lístků. Obecně to, že když máme v kapalině primární tok, že se v místech nulové rychlosti vyvine sekundární tok, to platí úplně všude.
Když si vezmeme říční koryto, tady je říční koryto, kterým teče voda, to říční koryto je zakřivené, tak nulová rychlost je na těch březích, že jo? Tam ta voda se tře o ty břehy a tam vznikají sekundární toky. Primární tok té vody je tím korytem, to je primární tok. A sekundární tok, ten vzniká přesně tak jako předtím. A výsledkem je, že ta voda ve skutečnosti teče po takovéto šroubovici. To je kombinace primárního a sekundárního toku. A stejně jako u těch čajových lístků, vně ten sekundární tok je nejsilnější a u centra je nejslabší. Takže tam, kde je nejsilnější, vymílá tu smyčku a ta se prodlužuje a prodlužuje a to je vlastně důvod vzniku takovýchto meandrů. Čili opět paradox čajových lístků, vznik meandrů je kombinace primárního toku a sekundárního toku. Stačí nepatrný zákrut té tekutiny a on se bude dále prohlubovat a prohlubovat tím sekundárním tokem, až vzniknou takovéto meandry. Čili stejný jev, jako jsme viděli v té čajové konvici, funguje i při vzniku meandrů. Toto je další experiment, který souvisí s vodou. A je to takzvané Newtonovo vědro. Newton ve svých principích nejenom napsal zákony pohybu. Asi všichni víte, že princip je to taková základní fyzikální bible, ve které Newton popsal poprvé, jak řešit problémy diferenciálními rovnicemi. Popsal tam pohybové zákony a takové základní věci. A já, když jsem byl v Edinburgu v Královské knihovně, tak tam měli to první vydání těch principí, tak jsem tak nábožně na to hleděl. A ta ženská, co tam byla, říkám, vemte si to do ruky. Tak jsem si vzal do ruky, klepal jsem se, abych tomu neublížil. Já se bojím, že tomu ublížím. Říkám, nebojte se, prolistujte si to. No tak jsem si listoval a říkal, když to zničíte, my to zrestaurujeme. Takže jo, je to docela zážitek. Takže v Eddingtonu, kdybyste někdy byli, tak jít do té knihovny na Královské observatoři, tam vám pučí princip je do ruky a můžete si s nima listovat bez nějakých restrikcí. A v těch principích Newton napsal myšlenku, že veškeré pohyby můžeme rozdělit do dvou skupin na relativní a absolutní. Relativní pohyby jsou takové, jako když vám jede vlak, a vy jste v tom vlaku a zdá se vám, že ubíhá krajina. A když jste venku, tak se vám zdá, že jede vlak. To je relativní pohyb. A je v podstatě jedno, jestli experimenty konáte v tom vlaku, anebo v té krajině dopadnou stejně. Čili to je typický relativní pohyb. A pak tam Newton právě hovoří o vědru vody, které když roztočíte, tak se tam vytvoří ten parabolický profil. A ten parabolický profil je důkazem toho, že ten pohyb už není relativní, že to je pohyb absolutní. Že to je pohyb absolutní a že to vědro se skutečně pohybuje a nepohybuje se ta krajina kolem něho. Takže Newton v těch principích dělí pohyby na relativní a absolutní. Relativní jsou, kdy je to záměnné, co se pohybuje a co ne. Absolutní tam to záměnné není. A příklad je tam to vědro, které se točí opravdu pouze to vědro. To skutečné točení vytvoří ten parabolický profil a výsledkem je tedy absolutní pohyb toho vědra. Nemůžete nikdy říct, že to vědro stojí a krajina kolem se točí. A já jsem chtěl po Ivanovi, aby nakreslil tenhle ten obrázek, jak je mu to vlastní, vběhl do zahrady, tam lano, kýbl plný vody. Nejdřív se polil, že jo, to mi telefonoval, pak říkal, že mu tam vadí kočka, která pořád na něj kouká, ruší ho při kreslení. A nakonec to nakreslil takhle, myslím, že je to docela dobrý obrázek, takže jak ten obrázek vznikal? Tady je ta kočka, lano, vědro. Je to zkroucený to, ale teďko to pustí. Vytvoří se parabolický profil a ta voda se takhle vycáhne. Absolutní pohyb podle Newtona, jo?
Ernst Mach, vynikající vědec, který vytvořil takzvaný Machův princip, ten si dovolil Newtonovi odporovat a prohlásil, že žádné absolutní pohyby neexistují, že všechny pohyby jsou pouze relativní. A jak jsou relativní, takže vlastně zrychlení těles, to je newtonovské zrychlení, je úměrné síle a nepřímo úměrné hmotnosti, čili vlastně ty změny rychlosti mezi jednou a druhou soustavou odpovídají síle. Takže ty vzájemné pohyby jsou zodpovědné za síly, to je to F, a taky za setrvačnost těles. Toto je, nazýváme setrvačnou hmotností, je to schopnost tělesa odolávat změně pohybu. Když budu mít balónek nebo míč, tak míč, který proti mě letí, snadno zastavím a snadno ho vedu do pohybu. Ten má malou schopnost setrvávat v tom pohybovém stavu. Vlak jedoucí, ten má velkou schopnost, těžko ho rukama zastavím, těžko ho rukama rozpohybuji. A takže to je to M, to je setrvačná schopnost, která souvisí se změnou rychlosti. A ta změna rychlosti je vlastně to, že se na to dívám z jedné, z druhé soustavy. A jakmile zjistím změnu rychlosti, tak to znamená silové působení. To je názor Macha. A ve svých článcích napsal tuto větu: zastavte Newtonovo vědro a roztočte nebe s hvězdami a dokažte, že neexistují ostředivé síly. Čili on tu Newtonovu myšlenku, že je to absolutní pohyb, úplně otočil na ruby. A stejně jako je ten vlak, kde říkám, buď ujíždí krajina, nebo ujíždí vlak a je to v podstatě stejné, tak on říkal, je to stejný i s tím vědrem. Buď se točí to vědro a vesmír stojí, anebo mám druhou pozici, vědro stojí a kolem se točí celý vesmír. A ten způsobil ten parabolický průhyb. Řekl to s nadsázkou samozřejmě, protože víme, že takový experiment nemůžeme nikdy zopakovat, že by se roztočil vesmír a že by nám skřivil povrch toho kýblu, povrch vody v tom kýblu. Nicméně pak se často říká, že vlastně Mach tímhle s tou větou řekl, že teda, jestli je jedno, jestli se točí vědro, kde ty setrvačné schopnosti té vody jsou důležitý, tak ten druhý pohled, že se točí celý vesmír, vlastně může za to pokřivení té hladiny v tom vědru a může za ty setrvační vlastnosti toho vědra. Což by znamenalo, že za setrvačnost těles je odpovědný celý vesmír. Za to, že ten míč má malou setrvačnou hmotnost a ten vlak velkou setrvačnou hmotnost, může celý vesmír. A v mnoha knížkách se traduje, že Mach řekl, že za setrvačnost je odpovědný celý vesmír. Prosím, Mach to nikdy neřekl. Jo? Je to pouze dovozené z této věty o tom vědru, že by to tak mohl snad myslet, ale nám nepřísluší velikánům říkat, co si mohli nebo nemohli myslet. Nám jde pouze o to, co řekli. A toto Mach nikdy neřekl. Takže to je jasný fakt. Ale na druhou stranu, jestliže tedy za setrvačné schopnosti těles by byl odpovědný celý vesmír, no tak toho využil Albert Einstein, tohoto části Machova principu, že gravitační pole je zcela určeno veškerou hmotou ve vesmíru. A na základě toho vytvořil obecnou relativitu, že veškerá hmota ve vesmíru zakřivuje čas a prostor a ta tělesa v tom pokřiveném světě se pohybují po nejrovnějších možných drahách. Čili to výsledné celkové pole, celkové zakřivení je dáno všemi tělesy a zůstává tady, že ty pohyby jsou pouze relativní. Takže ten Machův princip částečně přešel do obecné relativity. A tady jsme se vlastně od kýblu ve Zlíně s kočkou zírající přenesli ke vznešeným problémům obecné relativity. Potom, když se budeme bavit o otáčivých pohybech, tak v mikrosvětě je najednou všechno jinak. V makrosvětě se vám může nějaká krasobruslařka točit libovolnou rychlostí, objekty v mikrosvětě ne. Objekty v mikrosvětě můžou mít jenom některé rychlosti otáčení anebo některé vlastnosti otáčení a ty se mění skokem. A skok mezi jednotlivými stavy otáčení, to je právě takzvaná redukovaná Planckova konstanta. Takže v mikrosvětě se mění skokem nejenom energie, ale i otáčivý pohyb. Jednotka toho otáčivého pohybu
je řádově 10 na minus 34 joule sekunda. To je tak malé číslo, že v makrosvětě, když vám tady bude nějaká krasobruslaska se roztáčet nebo snižovat své otáčky, takže to bude po skocích nikdy nepoznáte. Těch 10 na minus 34 je tak malá hodnota oproti hodnotě momentu hybnosti, kterou ona má, že to není rozlišitelné. Ale ve světě malých částic, když to bude nějaký elektron v atomárním obalu, tam už to secakramensky rozlišitelné je a tam ty skoky jsou nesmírně důležité. Čili v mikrosvětě u elementárních částic točivost je kvantovaná záležitost. Mikrosvět podléhá zákonům kvantové teorie a kvantová teorie to je ta říše, kde kočky zavíráme do krabic a oni se pak tváří takhle, jak mám na triku, ošklivě. Poslední část mého povídání bude věnována naprosto běžným záležitostem, odrazlom, to každý zná, světelný paprsek odrazí se od zrcadla a nebo se láme mezi dvěma prostředími. Věc není tak úplně jednoduchá a pojďme nejprve ke světlu hvězdy, které dopadá do dalekohledu na povrchu Země. Ta atmosféra je různě hustá v různých oblastech. Ve vnějších částech je řídká, a tady u povrchu Země je hustá. Ta hvězda je samozřejmě daleko dál, než je tady nakresleno. A my si můžeme v prvním přiblížení představit, že atmosféra jsou vrstvy různě husté. Tady je řídká vrstva, následuje hustší vrstva, ještě hustší. A to světlo letí tou danou vrstvou, dojde na hranici další vrstvy, zlomí se, na hranici další vrstvy, zlomí se, na hranici další, zlomí se. Takže výsledkem je, že světlo se nešíří po přímce, ale po takovéto křivce. Tím neustálým lámáním. Je to spojitý proces, protože to, že jsem to nahradil vrstvami, to je pouze aproximace. Skutečnost je, že ta hustota zvnějšku postupně roste k povrchu Země a vlastně kontinuálně dochází k lomu a kontinuálně ten paprsek hvězdy se láme. No a výsledek je, že já nevidím tu hvězdu tam, kde je, ale vidím ji tečně k tomu, kam mi dopadlo světlo a myslím si, že je o něco výše. Čili to je důsledek vlastně lomu světla v atmosféře. A Fermat na to vymyslel princip, podle kterého ukázal, že světlo se vždycky bude šířit po dráze, která je časově nejkratší. Jo, kdyby to světlo letělo po této úsečce, tak mu to bude trvat déle, než, nebo takhle, tady je hvězda, kdyby letělo po rovné úsečce, bude mu to trvat déle, než když si nadběhne tím říčím prostředím. Tohle to znáte, že jo, když máte rybník a tam se někdo topí a chcete ho zachránit a teďko tam jsou nějaký bažiny a křoví a všechno, no tak to oběhnete, že jo, abyste ho zachránili, nebudete erc jít po přímce, když víte, že tam zapadnete do bažin, že jo. Takže stejný princip používá světlo, vybírá si dráhu tak, aby se mezi dvěma body dostalo za nejkratší čas. A to je Fermatův princip. On ho odvodil z experimentu. Dneska víme, že Fermatův princip má základy právě v kvantové teorii, kdy světlo z hvězdy je nelokální objekt. A nelokální objekt se může šířit po jakékoliv dráze. To světlo z té hvězdy letí tudy, letí tudy, letí tudy. Letí po všech možných dráhách. A ty všechny možné dráhy znamenají kvantové pravděpodobnosti toho, že se propaguje tou danou dráhou. A některé pravděpodobnosti se vyruší a některé se zesílí. A zesílí se pouze ta pravděpodobnost, která odpovídá té klasické trajektorii světla. Tak a teď mi to zase přestalo přehazovat. Tak možná stačí vysunout, zasunout. Divné. Už to funguje. Tak další jev, který je s tím spojený, který všichni známe, jedete v létě, parné léto, rozžhavená silnice,
jedete v autě, zíráte na tu silnici a vidíte tam mokrý fleky na té silnici, přestože neprší. Proč? Tak světlo se šíří rychleji v horkém prostředí. Je to podobné jako v tom rybníku, kdy chci zachránit někoho, kdo se tam topí, a já si nadběhnu po poli a nepůjdu těma bažinama. To světlo si nadběhne tím horkým prostředím. Vy scivíte takhle před sebe na dopravní značku a to světlo vám takhle proběhne k vám. Jo? Protože si naběhne tím horkým prostředím, kde je to pro ní rychlejší, než kdyby letělo přímo. No a co vy teda vidíte? Vy se díváte na tu dopravní značku, když ten paprsek prodloužíte, vy vidíte mraky na obloze. No ale ty mraky vidíte v tomto směru, vidíte tady na té silnici. No jo, ale mozek přece nevyhodnotí, že na té silnici jsou mraky, to je blbost, na silnici nemůžou být mraky. Tak mozek vyhodnotí to nejbližší, co je tomu podobný. A to je voda. Takže vy vidíte vodu, tak až příště v létě parným pojedete autem a uvidíte vodu na silnici, tak se podívejte pořádně, jsou to mraky, jo, není to voda. Mraky na silnici, mraky taky. Tam i tady. Další docela zajímavá věc kolem odrazu a lomu. Tady budu mít zdroj světla, ta jedna lampička, laser. Jestliže ten zdroj světla bude mířit tímto směrem, tak se světelný paprsek zlomí a bude pokračovat dál. Jestliže bude mířit tímto směrem, zlomí se méně a je tady jakýsi kritický úhel, kde to světlo se zlomí, ale bude se pohybovat dál po povrchu. Když to přeženete, dojde už pouze k odrazu. Tomu se říká totální reflexe nebo úplný odraz a žádné světlo nepokračuje do toho druhého prostředí. Takže při malých úhlech dochází k lomu, při velkých úhlech k úplnému odrazu a při kritickém úhlu to světlo se bude šířit po povrchu. A po povrchu to znamená, že tam vzniká vlna, které fyzikové říkají evanescentní vlna. Je to hrozně zvláštní vlna, která na obě strany od toho rozhraní exponenciálně ubývá. Takže ona se skutečně šíří pouze po povrchu a exponenciálně klesá amplituda jak do vzduchu, tak do vody. Tohle se ví dávno, opravdu dávno, od dob Maxwellových. A co se ví teprve nedávno, z roku 2015, kdy už technologie naše dospěly tak daleko, že jsme byli schopni měřit spin těch fotonů, které se tady šíří po povrchu, tak nastalo velké překvapení. Normální fotony, které tady letějí z toho datového projektoru, mají podélný spin. Ten spin směřuje ve směru pohybu toho světla. Ale u té evanescentní vlny je tam najednou příčný spin. Příčná složka spinu. A dokonce, jestli ta evanescentní vlna se pohybuje doprava nebo doleva, tak ta příčná složka spinu má opačný směr. Což znamená, že tady vlastně je spin fotonu velmi důležitý. A my si postupně uvědomujeme, že spin částic je strašně důležitá komodita. Protože když půjdeme do historie, tak my jsme se nejprve naučili využívat elektrický náboj elektronů a vznikla první elektrotechnika. Potom jsme se naučili využívat vlastně vlastnosti polovodičů a podobné věci, vyvinula se elektronika. A teprve v posledních 10-15 letech začínáme využívat spin elektronů a vyvíjí se nová disciplína, která se říká spintronika. A na tom je založeno spousta už současných technologií, které využívají nejenom náboj elektronu, ale i jeho spin. A obecně začínáme mít technologie, které využívají kvantové vlastnosti elementárních částic. Čili nejenom ten náboj, nejenom spin, ale i superpozici stavů, provázanost stavů a takovéto další věci. Takže ta elektronická revoluce se nám mění v jakousi kvantovou revoluci, kterou nyní zažíváme. A tady, vlastně když najednou jsme zjistili, že ten foton, to zda se láme světlo obyčejně, nebo zda se odrazí, nebo zda půjde po povrchu, že souvisí s jeho spinem,
Tak asi ťuká na dveře taky nějaká další fotonika založená na spinu, nějaká spin fotonika, která teda bude využívat i spin fotonů v dalších technologiích, protože naše technologie, které využívají elektromagnetické záření, nikdy nevyužívaly spin zatím. Toto je vlastně poprvé, kdy jsme si uvědomili, že spin světla má nějaký zásadní dopad. Tak tady se díváme na experiment s úplným odrazem, to si může každý zkusit doma. PET lahev, nedávejte to do mrazáku, pořezali byste se pak, až to budete dávat ven. Laser, a když půjdete pod malým úhlem, ten paprsek bude pokračovat pod určitým úhlem, tam dojde k úplnému odrazu. Pak tam navrtáte díru do té petky a tím laserem budete pražit takhle z boku pod velkým úhlem. No a to světlo úplným odrazem takhle. Či nedostává se ven z toho rozhraní, a to je princip světelných vláken, která dneska využíváme k vedení signálu. Takže takové světelné vlákno může být i čůrek vody, který vede světlo, protože tam dochází k úplnému odrazu a to světlo se nedostane z toho čůrku vody ven. To není žádná hadička, nic takového, je to opravdu jenom čůrek vody a na tom rozhraní dochází k úplnému odrazu a žádné světlo nepokračuje směrem ven. A poslední slide mého povídání, jo, asi docela časově v pořádku, se týká CPT symetrie, která s tímto trošičku souvisí, protože my jsme se bavili o odrazu a odraz to je zrcadlo, že jo. A pojďme si představit, že máte nějaký přístroj, který něco dělá. Pokud možno ten přístroj bude mít všechno, co chceme zkoumat. Bude tam nějaký kyvadlo, který nám bude v podstatě demonstrovat gravitační sílu. Určitě bych tam hodil nějaký radioaktivní materiál, aby jsme tam měli slabou interakci v tom přístroji. Nějaký maličký tokamak bych tam strčil, aby jsme měli silnou interakci. Jo, prostě přístroj, který umí všechno. A teď ten přístroj postavím před zrcadlo, jo, tady je to zrcadlo. A ten přístroj před zrcadlem a v tom zrcadle je jiný, že jo, v tom zrcadle je všechno obrácený. Když já se podívám v zrcadle na nápisy na svém triku, tak je nepřečtu, je to všechno zpřeházený. A ta základní otázka zní, jsou děje v přírodě symetrické vůči zrcadlové symetrii, to znamená, kdybych postavil přístroj, který bych postavil podle toho zrcadla a ne podle toho originálu, bude se chovat stejně, tak dáme zadání nejlepším konstruktérům na světě, řekneme jim, hele, teď se tady máš stroj, tady je zrcadlo, tak nedívej se na ten stroj, dívej se do toho zrcadla a vyrob mi ten přístroj podle toho, co vidíš v zrcadle. Tomu se říká zrcadlová symetrie. No a on všechny šrouby, které jsou levotočivý, vyrobí jako pravotočivý a vyrobí kopii věrnou. No a logicky si člověk řekne, ta kopie toho stroje bude fungovat stejně jako ten originál, přece zrcadlový obraz nezmění chování. Tak tohleto jsme si mysleli až do roku 1957. V roce 1957 přišla těžká sprcha. Bylo to díky kosmickému záření, díky částicím, kterým říkáme kaony, což jsou dvojice kvark-antikvark a jeden z těch kvarků je podivný kvark. No na těchto kaonech se ukázalo, že zrcadlová symetrie neplatí. Pak ty experimenty byly opakovány v následujících letech ještě v laboratoři a prokázali, že skutečně zrcadlová symetrie neplatí. Což je hodně, hodně zvláštní, protože člověk by tak selským rozumem řekl, že přece ten přístroj musí fungovat stejně. Nemusí. Pojďme dál. Když budete mít pušku a vystřelíte z ní, tak ta hlaveň má drážkování. To drážkování roztočí tu střelu a ona je stabilizována rotací. Ta střela letí stabilnějším způsobem, když rotuje, než když nerotuje. A v podstatě, když vám někde vznikne elementární částice, tak je to podobné. Ta elementární částice letí nějakým směrem a kromě toho má nějakou vlastní točivost, které říkáme spin. A ta částice se může jakoby točit vpravo ve směru pohybu anebo vlevo ve směru pohybu. No jo, ale my jsme objevili částice, které se točí pouze jedním jediným směrem a to jsou neutrina.
Takže pokavať, já bych tam dal ten radioaktivní materiál do toho stroje. Jo, nějaký uran tam strčím. A teďko ten chudák, ten konstruktér, vzdělaný konstruktér, tu bude koukat a bude říkat, hele, tam ti lítají neutrina. A oni se točejí takhle. V tom obraze. Ale já tady nemám k dispozici žádný, který by se takhle točil. Mně se všechny točí obráceně. Já ti nemůžu vyhovět a ten přístroj ti vůbec nevyrobím. Protože nenajdu žádnou součástku, žádnou částici typu neutrino, která by se točila jako ta v tom zrcadle. Nejde to. Úkol je neřešitelný. No tak člověk sleví občas, že jo? Tak neutrina se točí jedním směrem, antineutrina druhým. Tak mu řeknu, hele konstruktore, když si s tím neporadíš, tak použij místo neutry antineutrina, ty se točí naopak a udělej to podle toho zrcadla s antineutriny. A vem to teda šmahem, místo elektronů vem pozitrony, místo protonů antiprotony, no prostě udělej to celý s antihmoty. Jo? Tak tomu se říká CP symetrie. P je paritní symetrie, to je zrcadlová symetrie, C je záměna všech kvantových nábojů hmoty za antihmotu. No a řekneme mu teda OK, podívej se na ten stroj, zapomeň ten pohled, podívej se do zrcadla a podle toho, co vidíš v zrcadle, mě vyrob nový přístroj, ale udělej ho z antihmoty. To už je řešitelný, z té antihmoty vyrobí dokonalou kopii a teď je otázka, bude fungovat stejně nebo nebude. Tak narušení paritní symetrie, to je to levopravý, rok 1957. Ne dlouho nám to vydrželo. Narušení této kombinované symetrie bylo objeveno v roce 1964 Cronin-Fitch. Takže ani CP symetrie neplatí a chudák konstruktér to konstruoval zbytečně, protože takový přístroj se bude chovat taky jinak než původní originál. A to, čemu my zatím věříme, že bude existovat kombinovaná symetrie CPT. Co to znamená? Obrátit často neumíme, že jo? Tak jak to uděláme? Šikovně. Dáme mu tam to zrcadlo, ten stroj, víme už, milý konstruktére, udělej to podle toho, co vidíš v zrcadle, udělej mi to z antihmoty. Spust ten stroj a nafilmuj si ho. Do MP4, dej ho do počítače a pustí obráceně. Jo, to je ta záměna času. Že on si nafilmuje, co se tam děje v tom stroji a pak to pustí obráceně. A takhle pustu svoji kopii, kterou si vyrobil. Tak zatím neexistuje žádný experiment, který by se tomuto protivil. A zdá se, že ta příroda je udělaná tak, že platí pouze kombinovaná symetrie CPT. Že jev musíme udělat podle zrcadlové symetrie, musíme zaměnit látku za antilátku a musíme zaměnit chod času. No, ale pak by to mohlo být vysvětlení toho, nad čím bádal Alfen, a čím jsme dneska začínali, Leidenfrostův jev a hmota, antihmota. Jestliže tedy ve vesmíru čas běží pouze jedním směrem, my nemůžeme udělat to, že to nafilmujeme a otočíme zpátky, to nejde. Takže ta T-symetrie je tady daná, já ji nemůžu nikdy otočit. A ta CP se nezachovává. A to může být důvod toho, proč někdy v počátku vesmíru tady došlo k narušení symetrie mezi hmotou a antihmotou. Takže možná nás to dovedlo k řešení, ale jistě se tím v tuto chvíli ještě nejsme. Ale zdá se to být dobrou cestou. Tož, to je všechno jeden efekt Microsoftu na závěr. Děkuji za pozornost.